Jmenuji se Ondřej Oliva a jsem sochař z České republiky. Vystudoval jsem Akademii výtvarných umění v Praze v ateliéru Sochařství 1, kde jsem absolvoval v roce 2010 a od té doby, tedy již více než 10 let, se živím výhradně sochařstvím. Můj táta je sochař a tak jsem se kolem umělecké tvorby pohyboval již jako dítě. V posledních letech ovšem realizuji své věci výhradně do kovů pro jejich stálost a neměnnost. Myslím si, že když do nějaké sochy při jejím vzniku vložím tolik úsilí, tolik práce, času a energie, tak výsledek by měl být definitivní. Některé věci v poslední době nechávám odlit do hliníku. Objevil jsem pro sebe technologii, kdy odlitek je dokonalým otiskem modelu a to pro své práce vyžaduji. V některých případech se člověk musí dotekem sám přesvědčit, že se jedná o odlitý kov a nejen o povrchovou úpravu přírodniny. Tento materiál má v sobě i eleganci, lehkost. Stejně jako v případě bronzu věřím, že každý materiál vyzařuje specifickou energii a promlouvá svým vlastním jazykem. Už ve fázi návrhu vzniku uměleckého díla vím, jaký bude finální materiál. Pokud má vzniknout nějaká nová socha, první ideu mám v hlavě vždy delší dobu. Potom se dostanu do fáze návrhu, kdy si kreslím na papír nebo na počítači skici různých variant a přístupů a snažím se najít tu nejvhodnější. V ateliéru už potom pracuji přímo na modelu, modeluji, formuji či odlévám jednotlivé prvky, fragmenty budoucího díla. Používám technologii ztraceného vosku, což je slévárenská metoda stará stovky let před naším letopočtem. Vytvářím voskový model, na který dělám také vtokovou soustavu. Ve slévárně následně vytvoří formu a vosk vytaví a připraví pro odlití. Ve svých pracích se snažím vytvářet vizuálně zajímavé objekty, které jsou svým tvarem a obsahem čitelné i pro běžného diváka. To je také důvod, proč hlavní část témat, která vybírám a se kterými pracuji, vychází z věcí běžného života kolem nás a každý si je tak může jednoduše vsadit do vlastních zkušeností a měřítek. Inspirace pro mě a mé díla je všude kolem mne. V době studií na vysoké škole jsem jezdíval několik let do Spojených států amerických a vařil seafood v luxusní restauraci na pláži. Tato přímá zkušenost se všemi matériemi, texturami, vůněmi a prostředím kuchyně vedla ke vzniku několika objektů inspirovanými gastronomií a estetikou servírování jídel. Rád cestuji a vždy si ze svých cest přivezu nějaký prvek, který upoutá mou pozornost. Většinou tento artefakt nechám u své v ateliéru nějakou dobu odpočívat, zrát a potom s ním dále pracuji. Například z mých cest po Srí Lance vznikly sochy Urban Nut 1 a 2, z dobrodružství na Islandu zase pochází sopečná vybřelina, díky které vznikl hvězdný kámen, který mi spadl k nohám, siderit. V posledních letech se v mých pracích často objevuje téma stromu. Je to základní archetyp v mnoha světových mytologiích, náboženských a filozofických tradicích. Spojuje v sobě všechny 4 elementy i koloběh života. Při práci s tímto symbolem používám více tvarosloví a přístupů. V objektu Tree in the Box, pro něž byla velkou inspirací návštěva Schönbrunnu ve Vídni, se jedná o narušení a radikální zásah do dokonalého, krásného přírodního tvaru. Modifikované, průmyslově dokonale upravené jsou zase koruny stromů Urban Tree. Z nich nyní vychází aktuální objekty Urban Tree Negative, kdy je však prázdnota a volný prostor nahrazen hmotou materiálu a kresba původních organických linií, která tvořila hmotu sochy, již není fyzicky přítomná. Můžeme ji ovšem tušit, vnímat, neboť ji nahradila dokonalá stopa či otisk na povrchu objektu.
Rád ve svých objektech pracuji s mnohovrstevnatostí, s prolínáním přírodních textur, organických hmot a tvarů v přímém kontrastu s anorganickými, symetrickými až průmyslovými prvky a jasně definovanou hmotou. Mám rád protiklady, kdy zdánlivě dokonalá krása přírodního motivu je naráz radikálně narušena cizím zásahem či prvkem. Chci, aby si divák kladl otázky. Proč se tohle stalo? Co se skrývá pod povrchem? K jaké události zde došlo a podobně. Mým sochařským snem je udělat velkou realizaci do veřejného prostoru v některé evropské metropoli. Myslím si, že největší odměnou pro každého umělce, sochaře, autora je, když může své dílo umístit do veřejného prostoru, kde je socha v přímém kontaktu i s náhodnými kolem jdoucími.